Someone once said that you can't go home again, but they lacked vision. And a temporal discombobulator. Zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dobrá věc se podařila, vypadá to, že jsem ještě stihnul poslední stres test v klasiku, takže jak jsem včera předesílal, nebo v pátek, jak jsem předesílal v tom prvním videu, kde jsem hrál za Alianci, zkusím si zahrát ještě za Hordu. Jsem teďka momentálně přihlášený na PvP serveru, takže technicky by nemělo jít vytvořit hordiáckou postavu, protože na klasiku můžete mít na PvP serveru vždycky postavy jenom u jedné frakce. Tak to rovnou na začátku ověřím. Dám si tady orka. Zkusíme třeba Warlocka dneska, protože zatím se rozhoduju mezi Magem a Warlockem právě, takže Mage jsem zkoušel včera u Alíku, tak zkusím Warlocka u hordiáku. A schválně, jo. Čekám si ho tady takhle zlehka si ho tady nějak načančáme. Ale. Jasně, you cannot have both Horde and Aliens character on the same PvP server. OK, takže jo, takže co jsem předpokládal, se stalo, takže vymažeme Alíka, to je jasný. Je to jenom stres test, takže ty postavy nemají žádnou hodnotu. Takže Warlock. Budíš. Máme si nějaký červený očka. Tak, dáme si takovýhleho křupáčka. Tak. A je tam. Tak a šup tam s tím. Jak jsem říkal v tom posledním, poslechnem si ještě. Long ago, the orcish horde was corrupted by the burning legion and lured to the world of Azeroth. For generations, the orcs made war upon the human kingdoms of Stormwind and Lordaeron. Though the horde was ultimately defeated, a visionary young war chief named Thrall rose to lead his people in their darkest hour. Under Thrall's rule, the orcs freed themselves from the chains of demonic corruption and embraced their shamanistic heritage. After years of wandering, the orcs founded their own kingdom in the harsh wastelands of Durotar. Based in the warrior city of Orgrimmar, they stand ready to destroy all who would challenge their supremacy. As a proud defender of Durotar, it is your duty to crush your enemies, both seen and unseen. For the nefarious agents of the Burning Legion still wander the land. Takže, jak jsem říkal včera, v té ranější fázi Vovka nebo Vanilly jsem hrál za Alianci, kdysi na těch fríčkách ještě, takže tohle hordiácký prostředí vlastně neznám, přestože jakoby 90% času, co hraju na Ofiko, hraju za Hordu, tak tyhle ty původní lokace neznám, ono je to samozřejmě podobný, ale co jsem koukal, třeba Orgrimmar je oproti dnešku opravdu hodně jiný. Takže to uděláme podobně jako včera u Alíku. Uděláme si nějaký questy tady na začátku, půjdeme se podívat do hlavního města, tady do Orgrimmaru,
a uvidíme, co se ještě naskytne za příležitosti a podle toho se rozhodneme. Takže systém to nemáme všechno teda nastavený z minula, to je fajn. Nemáme tady teda momentík ještě jenom. Action bary si uděláme. Potom si dáme autoloot tady a to by snad mohlo stačit zatím. Tak. Jo, akorát co jsem koukal oproti těm alíkům, ať vidíte když tak chat a tyhle ty věci, tak já dám když tak kameru trošku jinám. No, tady snad nebude ničemu vadit. Tak jo, takže se rovnou na to vrhneme. Nějaký první dojmy, nějaký hrubý základy, co jsem včera říkal, tak opakovat nebudu samozřejmě. Pokud by vás zajímalo, jak to vypadalo za Alianci, podívejte se na moje poslední video, kde hraju klasik za Human Mage. A já se tady rovnou na to vrhnu. Takže první quest je tady jasný. Tak, má radost, že jsme konečně dospěli, máme tady reportovat Gorneka. Tak, reportem Gorneka. Tak. Tak, jsme další rekrut. Tak Gornek tady nás dneska vtipkuje, že by mohl jako dalšího rekruta poslat nás lovit kody, ale že nás chce živý, takže nás pošle jenom tady na prasata. Takže já doufám, že tady nějaký živý prasata budou. Ta populace tady jo, přestože už za chvilku ten stres se skončí, nebo možná právě proto, tak i v té úplně startovní lokaci je pořád poměrně dost lidí. Tak. Jdeme do prasátek. Ty vole, a celá mana je v pytli, jo. Na jednoho vepříka. To je slušný teda. To je slušný. Tak, máme jedno prase z 10. To je ta mana mizí úplně před očima, ty bláho. Mana mizí úplně před očima. Jinak je teďka půl pátý odpoledne a ten stres test by měl podle všeho končit v 8 hodin. Tak uvidíme, jestli nás to vykopne přesně v 8 nebo počkej, nemám manu, nebo jak to nakonec bude vypadat. Nicméně dneska, když už teda jsem u toho, mám celkem čas teďka, tak určitě si zkusím až do těch 8. Fakt, jak jsem říkal včera, jo, jak jsem si včera měl možnost ochutnat to za ty alíky, strašně mě to bavilo. Jak to prostě není automatický, jednoduchý, nenavádí vás všechno čipečkama, tak mi ta hra fakt začala zase strašně bavit. Takže se těším, až 27. srpna bude release tohohle klasiku, strašně se těším. Tak kdo z Čechů nebo Slováků hrajete WoWko a chcete se nějakým způsobem zúčastnit nebo zapojit se do dění na české scéně, tak existuje československý oficiální Discord, na kterém se domlouvá všechno ohledně klasiku. Odkaz na ten Discord nebo respektive pozvánku na něj najdete třeba, nevím, u Honzaje, u Miče, u Atremise a podobně. Takže kdykoliv mají nějaký video zaměřený na klasik, tak v každém popisku videa mají pozvánku na Discord. A stejně tak jsou ty pozvánky k nalezení i na fanpage, je to wowfan.cz, tak tam když si dáte sekci WoW Classic, tak tam taky najdete veškeré informace.
Jo, tam v podstatě na tom Discordu se domlouvá všechno ohledně guild, už se tam formují nějaký alianční, nějaký hordiácký, nějaký PvP, nějaký PvE. A samozřejmě se tam bude domlouvat i jméno serveru, na který všichni půjdeme, protože Blizzard 13. srpna zveřejní jména serveru. Takže si budete moct vybrat, na kterém serveru budete hrát a zároveň si tam budete moct zarezervovat až tři jména postav, jo, který vám potom zůstanou zablokovaný a toho 27. při releaseu je budete mít jenom pro sebe. Samozřejmě podmínkou je mít zaplacený game time. Jo, to je prostě od Blizzardu podmínka. A vracíme se do hry. Takže já mám 8 z 10 prasat, tohle bude 9. Výborně. A tady máme posledního pašíka. Tak padnul nám back, tak ho nasadíme rovnou. A jdeme do posledního. Tak, vyřešeno. Tak vrátíme se zpátky. Hezky pěšky po svých. Žádná motorčička, žádný special mount. Hezky pěkně po svých. Tak, tady odevzdáme ten questík. Samozřejmě ty questy v těch startovních lokacích jsou plus minus hodně podobný těm, co jsou na retailu, takže spoustu věcí znám, vím, kde to je, ale v té pozdější fázi hry se určitě mám na co těšit potom, protože některé lokace se za prvý hodně lišej oproti dnešku a za druhý přece jenom jak jsme si zvykli za ty roky, že nás vedou šipečky, kam přesně máme jít, tak to taková sranda nebude, že jo. Tak, tady bereme botky, to je jasná páka. Takže nasadím botičky. Tak a máme tady dva další questy. Jo, tak ta šablona je podobná jako u těch alíků včera. Máme si tady přečíst nějaký tady ten papírek a pak ho někam odníst. Jo, on nás určitě veme jasně. Jasně, tady na začátku, když dostanete takový průvodní dopis po tom, co splníte první quest, takový jakoby doporučení na vás a to vás zavede k trenérovi, takže se rovnou dovíte, kde máte trenéra a tam si budete chodit potom pro skilly. Jo, tady píše, že mocnej válečník, jako jsme my, se mu bude hodit a máme tady sbírat, máme tady jít zabíjet škorpiony, který se přemnožili a přinést mu 10 jejich vocasů jako důkaz toho, že proběh ten battle s nima. Dobře, nicméně my chceme najít toho Varloka, určitě, teď jsem koukal ještě jeden quest nějaký. Jo, to je možná on. Možná. Předtím, než nás naučí, máme mu přinést 6 hlav Will Familiars. A naučí nás summonout impa. Super. Tak tomu bychom měli dát potom asi přednost. Aby jsme měli impa co nejdřív. Ale ještě ten quest zatím tím, kde on je ten. Valley of Trials, to je tady, ten bude tady někde, tady je Mage Trainer, Shaman, Priest, Mage, a to bude tady ten. A ještě sám říkal, že předtím, než nás začne učit, tak musíme pro něj splnit ten quest, jo, tady vidíme přímo, že to je varlokácký quest, takže 6 Vile Familiar Heads. OK, to jsou nějaký varloci, kteří jsou jako nevěrní hordě. Jasně, někde v jeskyni na severovýchodě, to je tady ta jeskyně. Jo. Takže já se tam rovnou vydám, tam jsou i ty škorpioni. Takže to vezmeme hezky jedním vrzem. Tak jsou zatím jenom prasátka, ty už máme za sebou. Jo, tady ten Varlok už toho impa má, jo. Level 4. To
Tak, tady nám někdo umřel. Je to tady nějaký vymlácený, ale tady je škorpion první, tak ho zkusíme. Jinak tamhle ten týpek, co dává quest vzadu, u toho stromu, tak v retailu vám dává quest na zabití tady nějakýho jako elitního nebo nějakého silnějšího škorpiona. Tak se podíváme, jestli je to tady to samý. Zahyň. Jo, tak ten bocásek nám z toho padá, takže je to dobrý. Tak, mrkneme se, co nám teda nabízí. Jo, Sarkot. To bude on. To bude on, já si teda zkusím udělat takovou retailovinu a nebudu si ten quest úplně číst, ale měl by to být ten škorpion, který se nachází tady nahoře, jo. Tady vidíme, že se odsaď linou davy lidí, takže asi opravdu jo. Tak zkusíme si tady ještě ulovit jednoho škorpiona, až nám ho někdo veme. Jo, první hnedka resist, to mám teda radost. Ten moment nevystačila, jeden resist měl, ale mi nevystačila mana na jednoho toho, na jednoho škorpiona, ty. Jo a tady, když teďka farmíme toho škorpiona, tak se tady ukáže jako nepříjemný kouzlo vanily. Totiž my, jelikož nejsme v grupě, tak první, kdo do něj praští, tak toho ten škorpion je. A všichni ostatní, jakmile někdo toho škorpiona praští, tak jim zešediví. Jo, super, dali grupu. Paráda. Takže by tady sociální vazby fungovaly. Tak uvidíme, za jak dlouho se nám respawne ten škorpion. Tady mezi tím zkusím ještě... Ne, tak ten už není můj. Jo, nebo jo? To je on. Hele, já jsem do něj ani nepraštil, jo? Tak ještě jsem se přijal ty skupiny. Ani jsem do něj nepraštil, ale to jeho klepeto jsem stejně dostal. Takže super, skupina se rozpustila a je to vyřešený. Jo, nádherná spolupráce, nikoho nic nebolelo. Pomohli jsme si navzájem s cizíma lidma a takhle by to mělo být. Tak, tady odevzdáme questík. A máme level 3 a chce po nás další věc. Jo, tady máme jenom ty zprávy přinést zpátky do toho, do té lokace naší výchozí. Tak já tady ještě dodělám ty škorpiony, protože mám jenom dva ty ocasy. Tady to bude trošku komplikovanější, protože je tu dost lidí. Takže je to tu prostě vyvražděný, no. Prasata mě nezajímají. Tak o toho jsem přišel. Samozřejmě mohl bych tady se pokusit o nějakou grupu s někým, že jo? Ale zatím to nechám volně bejt. Uvidíme, jestli to zvládnu sám, přece jenom s tímhle s tím bych si měl poradit, jenom prostě je trošku oprus. Ten fakt, že jich je tady docela nedostatek těch škorpionů, no, na ten počet lidí, který se tady vyskytuje a na to, jaký mají respawn. Tak, tady jednoho ulovím. Ty bláho. A je pomanět, jo. Tak, musíme resnout manu, bohužel. Tak, mám teprve tři ty ocasy, ty bláho. Jo, i takový, jak jsem říkal v minulém videu, i takový blbej quest, přines mi 10 něčeho. Může na vanile, respektive na klasiku, zabrat docela slušný čas, no. Sorry, musím to... Ne, to je zmetek! To je zmetek, tyve.
Jako já jsem s ním oficiálně závodil, že jo, od toho škropíka, ale... On ho chargenul a měl ho prostě dřív, no, co se nedá nic dělat. Musíme si tady někde vybojovat novýho. Jak, myslím si, že jako stát se může cokoliv, ale na 90%, přestože hraju za Hordu, tak na klasiku budu hrát asi za Alianci. Jo, celkově mě láká víc, je to takový jako se mnou nostalgicky víc spjatý ta Aliance, kdy na retailu teda hraju výhradně za Hordu, kromě nějakých achievementů, ale ta Aliance mě prostě láká na ty vanille daleko víc, no. Tak ten škorpion je náš, to je bezvadný. Umři. Dobrý. Tak pátý odsásek. Tady už jsou všechny škorpíci rozebraný a to jim ještě jdou nahoru. Protože za prvý tam možná budu mít větší šanci na úspěch, přece jsem jich tam pár zabil. A hlavně ještě by se tady mohl najít ten... Jestli jsem nějakýho nevylutoval možná, když jsem tu byl. To jsem odcházel po zabití toho velkého škorpiona jenom ze třema vocasama. Ale jsem si téměř jistý, že jsem jich zabil víc, tak možná nemají 100% drop jenom. Protože tady nic nevylutovaného není. Ty jo. Tady další škorpion, rychle než někdo čmajzne. A už asi pozdě, co? Jo. Moc pozdě. No, tak jako na vanile se bude bojovat o každou mobku, no. Se nedá svítit. Teď jich máme 6. Tak, tam je jeden volnej. Stihnu ho. Tamhle toho bere ten Hunter, to je jasný. Tohle bych měl stihnout. Dobrý. Tak vám zase pomanět, jo. Tady jsem viděl ještě jednoho. Ne, ne, on měl za sebe, já nemám manu. Prkení ohrady. Tamhle to taky seberali už. Ty jo, to je normálně hustý. Hele, tady je worker. Dobrý, ten je náš. I kdybych ho tady měl upíchat kudličkou, tak je můj. Vyšlo to. O, já nemám místo už, jo. Ty jo. Počítám, že za ty boty dostanu víc peněz. Takže si je vemu. Ty jo. Poslední dva, pak se půjdeme vrátit zpátky. Tam všechno prodáme a snad možná se naučíme i nějaký skilly. Hlavně se naučíme toho impa. Tenhle toho potřebuju. Ne, tak vemu tohle, honem. Dobrý. Než závodit tady od toho, tak tady mám aspoň jistýho. Já koukám v chatu nějaký Španělé tady. Jo, a ono z něj nepadlo. Ha. Takže to nemá 100% luca kryš. Ale tenhle by mohl být můj. Pojď. Dobrý. Takže nemají 100% luc, ty bláho. OK, den. Tak pojď, yes. 9 z 10, poslední nám chybí. Poslední jeden. Kásti, dobrý. Nemám manu, ale nedá se svítit. Potřebujeme posledního, že jo. Pích. Tak zase pích. Tak zase můžu jeden bolt a to už bude konec. Yes. Tak. Vrátíme se zpátky. Zatím půjdu ještě pěšky, protože nejsem tak daleko a ten Hearthstone má cooldown jak... Hodinový cooldown!
Wow. No tak to je jízda. Ty bláho, hodinový cooldown na tom, jo. Na, ty bláho. Jakože na detailu máte 30 minut základu a pokud máte ten guildovní perk, což má dneska snad každá gilda, tak je to za 20, tuším. Ty bláho. Je vůbec samozřejmě cestování po vanile je úplně něco jiného, protože za prvý tu máte podstatně méně lítáků, za druhý tady nemáte spoustu itemů, jako já mám třeba na retailu mám tři tabardy, které mě portují do Grimaru, prstínek, který mě portne do Dalaranu, několik hardstoneů na Draenor do Garrisny, a do svého domova a tak dále, všude jsou portály, všude jsou lítáci, všude jsou vzducholodě, to tady vůbec nehrozí. Tak, tohle jsme vyřídili, ale počkej, já mám plný inventář, takže budu se zatím prodat věci, abych to měl kam dát. Takže kde máme nějakého obchodníčka? Jsou jenom trainři. Dokážu asi tady nastavit... By se mi ukazovali na mapě, nedokážu, co? Jsme jak... Jo, tady jsou obchodníci. Tady jsou obchodníci. Tak, tohle nepotřebuju, tohle taky ne. Taky ne. Tohle potřebuju. Go forth to victory. Neprodal jsem něco, co potřebuji na quest? Snad ne. Tak. Moment, proč nemám hotový ten quest? Já jsem neudělal na toho varloka, já jsem idiot. To jsem ale pitomej. Takže tady chceme pásek. A tady chceme určitě tu robu. Super, super. Bezva. Tak. Ještě teda prodám tu jednu věc. A budu se muset už vydat pro ty hlavy, abych mohl už za tím trainerem mým. Takže, co je tady za quest ještě? Jo, tady sbírání kaktusů. To je i na retailu, že mu máte přinést 10 kousků jakoby plodů z těch kaktusů, který se tady všude různě povalujou. Tady třeba jeden. Koukám, že jdeme po něm dva. Tak. Tady ještě vidíte, není animace, když sbírám ten kaktus, tak tam není žádná jako animace, že s těma rukama něco dělám. Jo, to vidíte, že vůbec nic neděláme, ale oba to sbíráme. Tak dokážem to sebrat oba? Nedokážem. Další prostě jakoby mechanika klasická, že všeho je prostě málo, všechno mizí. To samý s těžením, jo, těžením surovin. Sice můžete kutnout do každého několikrát, ale prostě není pro všechny, no. Jak jsme zvyklí na retailu. Když najdete kus nějaký suroviny, tak si z toho může vytěžit úplně každej. Tady prostě kdo dřív přijde, ten dřív mele. To se nedá svítit. Tak, tady bych se mohl podívat na ty jablíčka. Tady jsou totiž dvě. Což není úplně od věci se tady zastavit. Takže tady jedno. A tady je další. Super. Sorry, kámo, je to moje. Tak jablíčka máme, tady to si veme, ne, neveme, tak si to vemu já. Tady jsou taky dvě, uvidíme, jestli nám něco čmajznou. Tamhle ten má práci se škorpionem, takže je to v bezpečí, tady ten vůbec nestíhá. Tak už jsme v půlce. Tak pokračujeme dále.
tamhle v té jeskyni by měly být. Jo, to jsou oni tady ty. Jo, tady ty impové, který potřebujeme sundávat a dropovat jejich hlavy, tuším. Jo, zase je tu lidi jak požehnaně, takže to bude zase velká sranda. Zkusíme schválně, jo. Jestli mě někdo veme schválně do skupiny. Tak, padla nám první hlava. A nikdo nás neinvnul. Tady jsou asi plný. Jinak v retailu je tady v té jeskyni ještě quest na zabití tady nějakého jako mini bosíčka. Je to všechno vyvražděný, ty bláho. To je v pytli. A třeba jenom 6 těch hlav, to není tak hrozný. To není tak hrozný. Ty vole. Je to vyvražděný, no, prostě. Ty jo. Je to prostě vyvražděný. A oni pak na vanile po spuštění, tak nějakých prvních XY týdnů, kdy bude největší nátlak, tak počítaj, že tady byl nějaký do prdele, on mě ho sebral pod ksichtem, tyhle. Ještě tady na mě zautočil tady ten Felstalker, kurňa. Tady nahoru samozřejmě nevylezu, že jo? No jistě. Tak mu musím utíct. Pojď sem, teď už jsi můj. Ne, žádný Hunter. Do prd. Kení ohrady. Ty vole, to je fakt peklo. Sakra. No jistě, po něm nepůjdeš a po mně půjdeš. Ty parachante. Tak ten už je ztracený, ten je taky ztracený. Všechny jsou ztracený. Ano, úplně všichni v dohledu jsou ztracený. Já proč ty lidi nechtějí do party, co pak nechápu, že to budeme mít rychlejší spolu? Jednak je budeme líp vraždit a jednak si to aspoň nebudeme navzájem krást, že jo? Tady je jeden. To se nestíhám, ty vole. Ty vole, já se z toho poseru, ty vole. Pojď sem. Tak, teď jsi můj. Teď jsi můj, parchante. Tak, nevystačila mi mana, ale to mi nevadí, ho tady dopícháme. A padly nám tady vristy, taky nasadíme, jak ještě žádný nemáme. Pojď, dobrý, máme dalšího. Doufám, že ty hlavy padají z každého, ty bláho. Zatím jo, nechci to zakřiknout, ale zatím padají z každého. Hele, tady celka na obě byl novej. Tak honem. Honem, než ani roč majzne. Dobrý, ten je nějaký náš. Tak, upícháme ho tady. Tyjo. Parchante. Tak, tady je rovnou další. Do toho budu se píchnout kudličkou. Jasně, všechno to tady vyžerte kucí. Nemám s tím vůbec problém. Ty jo. To je v prdeli, ty vole. Jasně, do píči.
Tak se podíváme zase dovnitř. No tohle si budeme muset všichni prostě zvyknout, no. Takhle to prostě chodí na vanile. Hlavně prostě se nemůžeme vztekat, že jo, musíme brát, že to je hra. A že na začátku to bude asi hodně, hodně tvrdý, protože bude fakt přetlak těch lidí a zároveň to budou všichni hrozně hrotit, že jo. Ale je to prostě hra, je to prostě hra a musíme se hlavně pobavit. Hele, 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 pojď sem, pojď sem. Ne. Je můj? Je můj. Je můj baby. Tak, chybí nám poslední hlava. Poslední jedna hlava. Tady, pojď, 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 to dáme. Ne, nezacházej. Dobrý. Tak to už nějak dopitváme. Tak teď na posledního se připojili jenom, aby měli jít se mnou. Tak, vrátíme se zpátky. Vrátíme se zpátky. Odevzdáme tenhle quest a konečně dostaneme impa, takže budeme mít prvního společníka sebou. Což je Warriorova jedna velká jako výhoda, že podobně jako Hunter, který má peta, tak Warlock má démony, kteří mu pomáhají v podstatě na tankování, takže jednak dokáže docela rychle expit díky tomu a jednak dokáže solnout questy, který kolikrát jiný chary solnou nezvládnou, jo? Díky tomu, že prostě tankuje tím démonem a může se soustředit na damage, tak je to hodně praktický, no. Což je jeden z důvodů, proč o něm dost uvažuju, ale zatím mě asi daleko víc láká ten mage, zatím to vidím na mage. Jinak, když budete chtít, klidně mi dolů napište do popisku, jo, nebo do komentáře, co budete hrát vy a proč, nebo co byste doporučili mě hrát a proč. Já jsem si samozřejmě díval na různý popisy toho, co a jak funguje ve vanile, protože si ho z těch dob nepamatuju, za prvý je to dlouho a za druhý jsem o té hře věděl prdlajs, jo. Takže jsem si něco přečet, ale když budete mít nějaké doporučení nebo něco extra, co byste o nějaké postavě nebo klase chtěli říct, tak klidně do komentáře s tím. Fakt si to rád přečtu a třeba se nakonec rozhodnu pro něco úplně jiného, než je mage, ale zatím vede mage, no. Tak, tady konečně odevzdáme ten quest Warlockovi. To jsem fakt rád. Mokra. A máme rovnou level 4, výborně. Takže v první řadě tady máme impa. Tak si ho summonem. Tak čau kámo. Ziktai. Tak a v druhé řadě furt nás ještě nebudeš trénovat, jo? Mage trainer, šamán, priest. Tak. Takže máme si promluvit s Zuritou Fargazem. Tak kde tě najdem, kámo? Tady hnedka vedle. Tak, vezmeme si kudličku. Jasně. Takže. Takže ten po nás chce, aby jsme mu přinesli věc, která se jmenuje Burning Blade Medallion. A my ho máme sundat z nějakého Burning Blade Coven,
kterýho máme zabít. To bude určitě v té jeskyni. Najdeme ho v jeskyni na severozápadě. Na severozápadě. Tohle není ta jeskyně, kde jsme byli, severozápad přece. Mimochodem, co s tím trainerem jako? To mě bude trénovat až potom, co udělám ty questy nějaký, nebo... Asi to tak bude, no. Warrior, Hunter... To asi to tak vypadá, čověče. Nikdo mě tady nechce trénovat. Já vím, že ještě tady vzadu byly nějaký NPCčka, já se tam podívám. To tam na mě čeká, ale... Žádný zázrak to asi nebude. Tady je Rogue. Tady je Waypoint Smith. Tady jsou prodavači normálně a Demon Trainer. Tady je Warlock Trainer, tyjo. Hele, tady je jeden stříbrňák. To naučí mýho démona novou abilitu. Blood Pact. Co pak, já vím, co dělá Blood Pact? Dovím si to tady někde ve skillech, jo, dovím. Ale, nic, zatím nechám, stříbrňák je teďka pro mě moc, jsou skoro všechny moje peníze. Takže já tady odezdám ten quest. A rovnou se podíváme, co se můžeme naučit. Takže Corruption, což je... jasně, to je dotka, 40 shadow damage během 12 vteřin. Cures of Weakness. Jo, tak to když na někoho nahodím, tak to sníží to jeho damage na 2 minuty a pak tady máme Immolate, bonus enemy 10 fire damage ten. Jo. A protože mám jenom, jo, trošku tak to zvládnem. Super. Tak, co tady máme dál? To je ta dotka. Ta stojí stříbrňák a to stojí taky stříbrňák. Tak já jsem mu tu dotku zatím a tady na to bohužel nemám peníze. Takže tu dotku. Tohle dává 10 fire damage a přidávaných 20, tak to jsou dvě dotky. OK, takže já prostě vyšlu jeden Shadow Bolt. A pak tam nasázím ty dvě dotky a ty dotky mají 2 vteřiny cast, jo. Hustý. Jako v retailu jsou dotky instantní, že jo. Tak první vykástím tuhlectu, ta trvá díl. Jakože má delší trvanlivost. Tak a jdeme sebrat ten medailonek a... On mi tady tvrdí, že ten medailonek je na severozápadě, to prostě musí být tady na druhé straně teda, jestli umím světové strany. Tak severozápad musí být tady prostě, no. Přemýšlím, tak tam je prostě na východ. Tam ta druhá jeskyňka. Já to vemu tady trošičku ještě oklikou, protože musíme sbírat ještě ty pitomí jabka. Ještě ty jablíčka musíme sbírat. Tady zrovna žádný nejsou. A tady žádná jeskyně ale není, to jo. Tady žádná jeskyně není. A tady nejsou ani ty jabka, koukám. Ale to nefunguje. Jo, ale on mi říká, že ta jeskyně je... Dí na sever a západ. A přece když jsem tady a půjdu na sever a západ. Jo, moment, to ono to bude možná jasně. Ono to není na severozápad, ale jít na sever tam nahoru a potom západ. OK, prostě asi je to moje blbost. Asi je to moje blbost. Tak co jablíčka tady? Teď to tak a sebere to jabko, to je super. Tak si to nech, kamaráde. Já zkusím ulovit tady jablíčka.
Tak tady jedno. Tak hustý, jak to nemá tu animaci, to strašný nezvyk. A tady je druhý. Dobroš. Tak, jdeme na sever. A potom na západ. To znamená tady teďka potom doleva. A jestli to bude opravdu tam ta jeskyně, tak tomu nerozumím. Asi pak nevím, co je západ s tím pádem. Ale na hlava mi to nebere. A skutečně široko daleko jediná jeskyně je tady, no. Tak uvidíme. Já myslím, že v klasiku se naběháme víc než dost. Budu mít asi permanentně na druhém monitoru otevřený prostě nějakýho helpera, který mi bude říkat, když ty questy neznám a nedokážu si to jakoby pochopit, tak kde to najdu. No, tuto větu bude tam ta jeskyně vzadu, no. Tak, tady máme ještě další oblíčko, to by nám mělo klapnout. Výborný. To je naše. Tady další. To ale někdo čmajzne, ne? Pardon. To je další jabko. Zbývá nám poslední, to už někde po cestě potkáme. Že by tady? Jo, tady momentálně jabko volný je. Vidíme, jestli nám to jenom nečmajzne do té doby. Tak a vyzkoušíme si taky impa v boji už konečně, ne? Tak super, tenhle quest máme hotovej. Jo, tady bacha. Co si pamatuju dobře z Vanily. Úplně klidně se vám může stát, že budete dělat nějaký quest, budete se s ním piplat jakou dobu. A pak ty questový item jenom je prodáte nebo někam vyhodíte. Jo, v retailu to není skoro možný, tam vám to jako zabrání nebo vás to varuje. Tak, zkusíme dotky. Jedna dotka. Druhá dotka a tikej. Tikej a ty vraždi. Minione, super. Mnohem pohodlnější. Tak tady to zkusíme obejít. Což se podařilo. Tohle taky obejdem. Teďka už tyhle ty parchanty už nezbíráme, takže ať si to klidně ostatní berou. A tady v chatu už někdo brečí, need my heirloom mount. Jo, to je ta motorka, na který můžete jezdit od levelu 1, kdy vlastně řídí někdo za vás. Jo, tam jste nazbírali určitý počet heirloomů na retailu, tak jste dostali tohle mounta, který je od levelu 1. Tady si dají z toho srandu, můžu si vyměnit my jako transmog. Jo, kluci, nic takového tady nemůžete. Tvoje máma je heirloom mount, vole. Jo, bude asi sranda. Tak. Já se domnívám, že to bude tadyhle nahoře. To NPCčko, který scháníme, já to budu muset oběhnout. Takže, tady mu nasadím dotky. Hej, ale mohl bys celkem útočit, co říkáš? Utoč. Super, díky kámo. Kalhoty. Beru. Tady to asi nevyskáču. O, nebo že by jo? No, nahoru to nevyskáču. Takže to obejdeme tak, jak hra chce. To neobejdu tady, jo. Kurňa. Ani tady to neobejdu. Tak až tady. Ani tady to neobejdu. Tak se vrátíme úplně na začátek. Půjdeme do celý hezky znova z druhé strany. Ty jo, tady to musím vykosit. Tak, brož. To je další.
Hej, dostanu, já se tam nedostanu ani tudy. Bože. Co jsem komu udělal? Takže opravdu až úplně tady od vstupu se musím vydat na druhou stranu, jo, než jsem šel. Jak se to jmenuje mimochodem? Burning Blade Coven. Ty, já to tady budu muset celý vykosit, tyhle. Tak, dobrý. Hej, kudy se tam do prkení ohrady dostanu? Neříkej mi, že jsem tam byl správně. Neříkej mi, že jsem tam byl správně a... Hej, z toho mi fakt jebne. Je, umírá mi sakra minion. Sorry kámo, jsem tě tam trošku... Jo, tady by to mělo být, já jsem bez miniona, to je super. Takže tady možná chcípnu. Ty bláho. Kámo, pojď, tohle musíme zvládnout. Tak na tebe dám taky dotky, až budu mít manu. Mě zase chcípnul. Ty pastarde. Tady stojí a čumí. Super. OK, tak pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. To mám 3/4 HPček a půlku many. To teda nevím, jak tě upíchám bez miniona, tyjo. To se není úplně dobrý nápad, ale... Snad to nějakým způsobem zvládnu. Jo, se podaří. Super, máme ten item. Jelikož tu žádný jiný biznis nemám, tak normálně využiju ten hardstone a vrátím se zpátky do bezpečí. Čeká, tady si ještě vylutuju jednu mobku. 8 armor 10, mám lepší. Tak a vrátíme se zpátky. Tak tohle jsem zahrál úplně jako prase totální. Úplně přesně klasickým retailovým stylem. Prostě proběhnout, ignorovat mobky. Jo, jak idiot. A malem se mi to vymstilo, že jo. Tak asi vykrástím toho impa. Tak, to pivo vzdáme medailonek. A vezmeme si kalhoty, ty vypadají dobře. Super. Tady jsme dostali ještě HPčka. Jo, takže náš boj tady proti Burning Blade už je hotovej a máme jít do Sengin Village a vyhledat mástra Gadrina. Takže dobrý, to už nás posílá dál. Jo, to tady nějakým způsobem dodělám a půjdeme se podívat hlavně na ten Ogrimmar, to mě fakt zajímá. Jak to bude vypadat ve starém Ogrimmaru. Tak, tady máš jablíčka, kámo, díky za spolupráci. Už jsme skoro level 5, jo, já ti rovnou prodám tady nějaký equip, který nepoužívám. Tady řezníkovi, nechci. Taky nevyužiju. Tak a máme stříbrňák. Tím pádem si tady dokoupíme ten poslední skill. Který jsem ještě neměl peníze předtím. No ten meč byl teda levnější, no. To ještě když vemu, že tam je za stříbrňák ještě knížka tady pro miniona a pro démona, tak bude to asi trošku dražší tady ty skilly, no. Zase u Varloka máte jako velkou kompenzaci na 40 potom zadarmo mounta, takže tak nauč mě to, díky kámo. Jo.
Tak. A vydáme se teda asi směrem do Sengen Village. Po cestě nějakým způsobem hitneme pětku. A poběžím se podívat teda do Ogrimmaru. Poběžím se podívat do Ogrimmaru, protože mě to opravdu zajímá. Možná i vás, kteří jste třeba nehráli Vanillu, jak ten původní Ogrimmar vypadá, že úplně. Za prvý by tam měl sedět troll jako král, že jo? Jako náčelník hordy. Jo, tady ještě quest na peony, to znamená, že tady máme najít peony, který lelkujou, to taky známe z retailu. A vždycky je praštit palicí. A já ten quest nebudu dělat. Já ten quest dělat nebudu. A půjdu rovnou směrem na tu Sengen Village. No, jsem v podstatě asi napevno rozhodnutý, že budu hrát za Alíky, teda no. Asi určitě. Mimochodem v práci mám v kanceláři dva kolegy, kteří taky hrajou WoWko a taky plánují hrát klasik a jdou taky na Alíky, takže asi to tak udělám, no. Tak tady opustíme tu startovací lokaci. Tady žádný quest není, jo, po cestě. Dobrá tedy. Tak, Sengen Village je tady ta vesnička vpravo. Což je v podstatě trolí vesnička. Potom je taková ta hlavní tady ještě po cestě. A na severu této lokace je Ogrimmar, kam se jakoby vydáme. Takže jo, takže Sengen je támhle. Tady chudák nese jídlo do té lokace, odkud jsme přišli, ale je tady moc škorpionů a čeho ještě, škorpionů a pavouků a že prostě je obyčejný peon a nemá na to, aby to odnes, takže to máme odnes za něj do Razor Hill. Jo, brings Yukor's burden, to jeho břímě máme donést do té vesnice. Já si dovolím, vzhledem k tomu, že to je jenom stres test, tak já si dovolím vynechat i tu Sengen Village. Protože to zkrátka není potřeba, strávil bych tam spoustu času těma questama. Já poběžím rovnou do toho Razor Hill, kde bude vzdám tenhle quest a aniž bych chtěl jakýkoliv další questy, protože to je opravdu jenom tak jako na podívání se, tak rovnou poběžíme do Ogrimmaru a podíváme se, jak vypadá ten Ogrimmar. To video zase bude mít přes hodinu, tak ať tady nedělám jenom questy, které mají hrozně pomalý progres a ať se taky podíváme trošku po světě. Jo, tady už vidíme věžičky vzadu. Toho Razor Hill, kam máme vodní ty věci. Nás tady po cestě asi nic nepřepadne, jo. Ten týpek by to, kdyby musel zvládnout taky, ale to bychom pak neměli hezký quest, jo. Jo, teda ten quest zdarma je v podstatě u každý startovní lokace, když z ní vycházíte, jo. V tom minulém videu u těch lidí to bylo taky, že jsem měl vlastně donést jenom zprávu Innkeeperovi, který mi dal potom lepší ceny na pití a jídlo. Takže tenhle průvodní quest spíš slouží k tomu, abyste našli Innkeepera v té následující vesnici, abyste netápali. No a pokud to bude stejně jako u Alíku a stejně jako asi všude jinde, tak tady v tom Razor Hill nebude asi líták. Asi nebude líták, jako je to všude na retailu, že jo. Spolubydlící doma. A vítá se s kočkama. Tak, já tady naběhnu jenom za ten quest, udělám si tady Innkeepera pro všechny případy a poběžíme do toho Ogrimmaru už. Ano. Jsi tady. Nazdar. Chceš být ve videu?
No, lidi určitě zajímá kočičí prdel. Tady zrovna je lifáč, připravená. Zavři, chceme vyběhnout. Jo, takže je to přesně tak, tady normálně bývá líták, že jo? A je tady velký prdlajs. Všechno se tady musíte hezky odšlapat poctivě. Nicméně innkeeper by měl být tady vevnitř. Jasně, ten je stejný jako v retailu. Jo, a on se na něj postavil určitě omylem takhle. Tak. Tady ti posílám jídlo, pití od kámoše. Radši manu. A udělám si tady rovnou i port na Hearthstone. Tak a pokračujeme dál. Střihneme si to do toho Grimaru teda. Se podíváme, jestli tady jsem schopný nabindovat si klávesy, abych běžel nějakým samostatným tím. Move. Autoran tady. Tak já stojím na péčko. OK. Tak dobrý. Tak, fakt jsem na to natěšený, na ten Grimar, protože co jsem viděl v obrázky vlastně vaniláckého Grimaru, tak to je úplně jiná písnička, než jak to vypadá dneska. Je takový chudší, takový jakoby skromnější, není tam tolik budov, nejsou tak velký, ale má to prostě své nostalgické kouzlo, no. To můj minion má 29 HPček. To je brutální, tyjo. To snad pomalu i krávy Felwyn Forestu mají víc HPček. Tak možná, že nějakým způsobem dingneme ten další level. Chybí nám 114 expů, tak možná za objevování něco dostaneme. Když tak něco pokosím po cestě, ale já si stejně teďka profese dělat nebudu, takže to asi nebudu nějakým způsobem hrotit. Tak, Ogrimmar je před náma. Ještě nedotčený, taky stejně jako Stormwind. Nedotčený historií datadisků, hlavně kataklizmem, že jo, což mimochodem Barents jsou taky ještě nedotčený kataklizmem. To je jedna z ikonických lokací, že jo, která se hodně změnila po kataklizmu a to se lidem moc nelíbilo. Takže tam se taky možná zaskočíme podívat. Chceš pomoct, kámo? Ti pomůžu, jestli chceš. Není problém. Tak. No, ta čelní zeď toho Grimaru vypadá ta úplně jinak. Ty bláho. Undead Mage level 1. Co bylo, jaké se doma výletě v Grimaru podívat? Jo, Undead, tak to on rovnou putoval přes ten. Přes Undercity rovnou putoval. Tady už si asi v chatu někdo stěžuje, jako zabijte mě, ty vole. Prostě tady vole cestuju už hodinu. No, to je vanila, kamaráde. Žádný easy money. Tak, hele, tady už byl nějaký alík, koukám. Zabit je rovnou strážem a protože jsou level 55 a tady jde na tom stresu získat level maximálně 15. Ty bláho! Tohle je Ogrimmar. To si děláš srandu. Úplně jinak to vypadá, úplně jinak. Ty blázne. Tak, já si myslím, že... Ne, tady je banka, jasně, tady je banka. Ty bláho. To si děláš srandu. Tak tohle je prosím pěkně banka, tyjo. Ty kráso. Jde se stříbrnej za uložený prostor v bance, to si asi tak nedovolíme. Tak tady na té úrovni zhruba bývá aukce v retailu. Podíváme se, jestli je tady aukce. Nevypadá to. Rozhodně to nevypadá.
Tak, kde bychom mohli hledat trolla? Valley of Wisdom. Že by byl ve Valley of Honor. To se ví jako pravděpodobný, že? Hele, tady jsou nějaký vzducholodě, ale na ty nejde nás skočit, koukám, jsou daleko, daleko od věže, ty asi nikam nelítají. Sky Tower, ale to napovídá, že by mělo nějak fungovat na lítání, tak se podíváme. Tak, Sky Tower, tady je. Jakože líták. Jasně, my samozřejmě nikam lítat nemůžeme. Protože nemáme žádný cesty. A tím všechna sranda končí tady nahoře. OK. Tyjo, tak já se vejdu zase dolů, tou samou cestou. A zkusíme se podívat po tom trollovi. Masakr, tyjo. Masakr. Takže by byl v tom Valley of Honor. Nebo tady v tom Drake. Ne, tam těžko. Tak, tady ta cestička je víceméně podobná. Tady nahoře v retailu máte na těch schodech Cooking Mastera. Tady dole máte vstup na transmog, který já teda nepoužívám, protože mám mounta, který umí transmogovat, takže se můžu transmogovat kdykoliv. Ale tady normálně vstup na transmog. Jo, tady jsou nějaký obchodníci. A jo, tady dole máte normálně dungeon. Dungeon a místnost s portálama v retailu. Myslím si, že to bude tady, ten dungeon tady bude určitě. Portály tu samozřejmě nebudou, ale mrkneme tam jenom na skok. Tyjo, ten svět je úplně jiný, já se fakt těším, až to spustí tu hru. Jakože normálně už. Fakt se na to těším. Tak, takže všude máte jako rozmístěný portály, tady samozřejmě bude prdlajs a tady dole by měl být dungeon. Jasně, tady je meeting stone. Pustí nás to tam samotnýho. Potřebujeme level, že jo? Jo, 8 nebo vyšší. Tak to nehrozí. Tak se vrátíme zpátky na cestu a už půjdeme zase podívat po trollovi teda. No vypadá to, že si asi zahraju za mage a za aliky. Asi lidskýho mage si udělám. Sice jsem to včera hrál při tom stres testu, ale jenom do levelu 5, tak to je ta nejmenší oběť. Projít si to prostě znova, to už se jakoby nezblázní, že jo. Tak já budu pokračovat tady v cestě dál. Do toho Valley of Honor. A doufám, že tam teda ten troll bude, no. Tady nějaká 60 elitní. Tak tady to proběhnu. Mohlo by to být ve Valley of Honor, no. Tohle vypadá jako kýpa pořádná. A nebo tamhle to. Jo, tady jinak normálně máte, že jo, tady vlevo. Teďka jakoby čelně proti mě. Vzadu, tak tam je ta Brawl Guilda, že jo. Tam se chodí takový ty arény. Tak, Hall of Brave. Tady určitě budou nějaký odměny. Z nějakých fightů nebo tak něco. Ivetka si tam pouští hudbu nahlas, doufám, že to nebude slyšet ve videu. Tak, tady jsou odměny, to je jasný. Tady trolla asi nenajdeme. Jo, a tady jsou Battlemastery ještě na Battlegroundy. Super. Super, ale trolla tu nenajdem. Takže se podíváme tam dozadu, no. A totiž jako, podezřívám, že ta budova, která slouží normálně jako Brawl Guilda, tak by mohla by být sídlem, nebo místem, kde je troll, protože je to těžko dostupné místo, že jo, pro alíky, když by chtěli zabít krále, je to taková prostě jako kýpa, no, uvidíme. Tady venku má obyčejný 55 ochranky, no, uvidíme. Ring of Valor.
Ty jo. Takhle zapeklitá cesta, to by mohlo... co to je? Jo, tak je to pořád arena, jako v retailu, akorát je prostě prázdná. Tady už nic nevymyslím. No dobře, tak tady troll teda není, tak bude asi fakt někde... Asi někde bude v tom Valley of Strength, tady u toho vstupu teda asi no. Asi to bude někde tam, kde teďka sídlí Varčívka, no. Varčívka. Tak já jsem se autorán, ať se s tím nepatlám. Jo, jinak tady v retailu, možná i tady vpravo nahoře, tak tam máte stáje, že jo, pro huntry. A máte tam panáky na trénování skillů. Tady hlavní účel panáku ve vanile je naskillit si zbraně, že jo. Když seberete zbraň, kterou jste ještě nepoužívali, nemáte naskillenou, tak nejste schopni se s ní trefovat, takže skillíte normálně na panákovi. Na retailu se panák používá tak maximálně, když si hodíte respec, tak abyste zkusili rotace, kolik to vytočí damage a tak. Týpek se ptá, should I order kebab or make my own? Pomožte mi s rozhodnutím životním. Warlock 15 kouká na 15 levelu, schání 15 levelu grubut. Tak, jsme zpátky v tom Valley of Strength. A... A přece mi neříkej, že bude sedět v bance, to je přece blbost, ne? Jako tohle je místo, kde sídlí Warchief v retailu. Tady ta budova, na který stojím jak idiot. A rozbiju si držku, až se skočím dolů. Ale tady přece Warchief nebude, že jo? V bance, blbost. Tak kde pak tě najdem, kámo? Zeptáme se chatu schválně, jo? Asi se nám vysmějou teda, ale... Valley of Wisdom, tady mi někdo píše. OK, takže Valley of Wisdom, tak se ještě projdeme. A já, víte co, já to vemu druhou stranou. Tam, kde jsou ty taurenní záležitosti. Jestli tady bude projít teda ovšem. Jo, tady píše ze zadu v nějaký velký budově ve Valley of Wisdom. Tam bych ho nečekal, válečníka, tyjo. No, tak si to tady proběhneme ještě jednou. To se nedá svítit, kdo nám pomohl. Desítka Hunter. Vulka. Takže beru zpět, takže pro Alíky je to už podstatně další cesta, že jo. Protože ten severní vstup z Ažary, nevím, jestli existuje ve Vanille, jestli se dá do Ogrimmaru vypřít i se zhora. I tak by to měli ale daleko a dost dlouhou cestu, no. Tak jsem zvědavý, tady má troll ještě ten starý model s tím černým brněním. S těma zlatýma bodcema, jako má ve Warcraftech trojkách. Pokud se nepletu, já jdu zase blbě. Bože.
Tady už jsme jednou byli, no. Už jsme byli kousek od něj, ale já jsem o tom prostě nevěděl. Takže tudy. Jasně. Tak a tady má být nějaká velká budova. To jasně, to je jasný. V téhle kýpě, to je bašta hodná trola. A co pak tady nabízí za questy? Jenom se v rychlosti mrknem, kámo. A jo, to je PvPčkový asi. Teď zjišťovat nebudeme. Tak, jdeme se podívat na Warchiefa. Jasně, tady má už 60-kový normální ochranky. A vzadu bude na svým mocným trůně. Je tam. Jasně. Jediný a skutečný náčelník hordy, kamarádi. To je troll. Zdar, kámo. Zdar. Se přišli podívat všichni na trola, tyhle. Tak já si tady udělám screenshotek jenom když tak na úvodní videjko. Tebe ale, kámo, ty mi tady trošku překážíš, takže tě dismissnu. Takže mi tady trošku překáží tato kráva. Dobrý. Super. No, takže jo, co tam řekneš, kámo? Všichni členové hordy jsou si rovni v mých očích. Určitě, kámo, určitě. Jasně, všichni jsme nesli spoustu břemen. Jo, to máš pravdu. Our blood was tainted by the demon Manoroth. A ty krve se nám napily až v tom, ne, až v Draenoru. Pak byla Ironheart, ale to asi ještě nějak to hrálo roli ještě dřív asi. Jo, to je náš náčelník, ty. Tohle dostal jsem nějaký alík, jo. Ty bláho. No což, kamarádi, tohle byl takový náhled jenom na tu hordáckou část. Já vám moc krát děkuji, že jste si udělali čas. Určitě doufám, že se uvidíme 27. až bude release. Určitě u toho nesmíte chybět o půlnoci. Ještě jednou děkuji, mějte se krásně a zase příště. Ahoj.